Yo chat, zdraví vás Saxo a vítejte u tohohle videa, kde v dnešním videu bych se chtěl tak v rychlosti podívat na to, co se sakra děje s Českou extraligou, co se děje s rozhodčíma, protože dneska jsem tak nějak trošku prohledával záběry ze zápasu Mladé Boleslaví proti Hradci Královému a v čase nějaké 57. minutě přišel dost kontroverzní gól, který i sami hráči a následně i dneska vedení Mladé Boleslavy na Facebooku odsoudilo. Takže pojďme se tak nějak podívat na tu situaci a pojďme se podívat na můj názor. Tady vidíme klasický útok hráčů, písknutí a hráč z podfurcha vytahuje puk a posílá ho do branky. Trošku nelogická věc, nebo aspoň doteď jsem si já osobně myslel, že když rozhodčí odpíská, tak je konec. Je konec hry v tu chvíli, puk je takzvaně mimo hru, že se dál nehraje. Takže tady jasně vidíme, že po odpískání hráč Hradce, myslím, že to byl Kevin Klíma, vytahuje puk spod furcha a zametá ho do branky. A je to cca třeba 2-3 vteřiny po odpískání. Jo, pojďme se na to podívat dál. Samozřejmě reakce hráčů je jasná. Hráčům se to prostě nelíbí. Rozhodčí pískne přerušili hru, poté se Kotoš dostal za branku. A rozhodčí se na celý moment půjdou podívat. Tady rozhodčí samozřejmě jdou zkoumat video, i když logicky nechápu proč. Bylo přerušená hra, tady to ještě jednou vidíme. Šťastný naváží puk. Tady ho má furt pod sebou a v tuhle chvíli rozhodčí píská. V tuhle chvíli je přerušená hra a teď tam dojíždí Klíma, vytahuje puk spod furcha a zametá ho do branky. Jo, what the fuck? Co se to s těma rozhodčíma děje? A to během tohohle zápasu pískal pan Hradil, což je v Čechách jeden z nejzkušenějších rozhodčích. Branka může padnout i v moment, kdy rozhodčí přeruší hru, ale ta hra může platit, záleží na tom, jestli ta hra tím byla ovlivněna nebo ne, teď se rozhodčí musí rozhodnout. Jo, tady komentátoři řeší v podstatě pravidlo, kdy branka může být dosažena i po odpískání rozhodčím. Podle toho, co jsem si pročítal pravidla, tak to pravidlo funguje tím způsobem, že pokud hráč vystřelí na golmana, puk se skryje pod brankářem, rozhodčí ho nevidí, tak automaticky přerušuje hru. Jenže i když po tom odpískání se ten puk došourá za brankovou čáru samovolně, tak gól může být uznán. Jenže what the fuck, tady se ten puk nedošoural sám, tady dojel Kevin Klíma a ten puk vytáhl z podfurcha 3 vteřiny po odpískání a poslal ho za brankovou čáru. Tady se na to tady to bude ještě zpomaleně ukázané, bude to ukázané i pohledu rozhodčího. A navíc, teď to říká komentátor. Jo, tam jde o to, že v tu chvíli, kdy rozhodčí zapíská, brankář přestává chytat. Jo, je přerušená hra, brankář má po práci. Může se jít napít, může se vybruslit a čekat na buli. Jo, ne, že po odpískání ten brankář musí být ve střehu, jestli náhodou nedojede Klíma a nedorazí mu puk do branky. Jo, teď to uvidíme. Už může být v klidu, že má odpracováno. Bude to na dvojici Mrkva Hradil, aby rozhodla o tomhle sporném momentu. Každopádně z pohledu Mladé Boleslavy. Jo, a teď to bude slyšet. Hvízd. A kolik to bylo? 3 vteřiny? Já to schválně vrátím kousek dál, nebo kousek zpátky a podíváme se na to. No. 2-3 vteřiny po odpískání. No, bylo to celkem dlouho po odpískání, dovedu si představit, že Dominik Furch tady bude rozporovat, že... Jo, a prostě i tak ten gól nakonec platil. Já nechci nějak házet špinu na Českou extraligu, ale v poslední době mi přijde, že ať už je to extraliga, ať už je to maxaliga, tak ta kvalita rozhodčích neskutečně upadá.
Česká republika, když si měla skvělé rozhodčí, byli volaní do zahraničí, měli jsme velké obsazení na akcích, jako jsou mistrovství světa. Jenže mi přijde, že v poslední době ti rozhodčí v Čechách stojí úplně za hovno. Ale s prominutím úplně za hovno. Být tak pozorný, protože rozhodčí hru přerušili. Jo, tady teď ještě uvidíme, tady se pánové rozhodčí doradili o tom, jestli gol má platit nebo ne. Vyjedou na led a gol prostě jenom tak uznají. Samozřejmě nedivím se Furchovi, že okamžitě vyletěl po rozhodčích. Jo, a tady teď bude super poslouchat tu debatu rozhodčího s trenérem Mladé Boleslavy. Teď to bude slyšet, co mu ten trenér řekne úplně logicky. Tady mu rozhodčí říká, že po odpískání Furch přestal chytat. Logicky, ty vole, když rozhodčí přeruší hru písknutím, přeruší hru, tak já přestávám hrát. Protože rozhodčím písknutím přerušil hru. Já se tady nedivím mladoboleslavskovému trenérovi, že je nasraný. Nedivím se Furchovi, že potom, co dostal gól na 4-3, tak rozsekal hokejku o branku. Já se tomu vůbec nedivím. No, protože pískáte, tak nechytá. Kurva, co to je? Tady to doslova i ten trenér řekl. Nechytal, protože jste přerušili hru? Co to kurva je? To by byla moje stejná reakce v pozici toho trenéra. Já jsem slušný, ale nemůžu to... Jo, tohle je prostě věc, kterou moje hlava nebere. A to hokej sleduju, ty vole, od 5 let. A v životě jsem takovýhle gol po odpískání neviděl. Když to řeknu blbě, můžeme se podívat na jeden z nejvtipnějších klipů hokejových, který znám. Jo, můžeme se podívat na tady tenhle klip, co je ze zápasu Zlín Liberec z Extraligy. Kdy Leška dal gol po odpískání. A dopředu se žene Linhart a spolu s nimi Finsterle nakonec Leškova střela. Jo, rozhodčí odpískal, Leška dorazil volný puk do branky. René Hradil předtím přerušil hru. A teď mu Hradil, poslouchejte, co mu sám řekne. Tak to byla chyba hlavního rozhodčího, protože Kotoč jednoznačně ležel vedle mince. Marťas, máš pravdu, když to nevidí. Pískl jsem ještě dříve, než si dorážel do brány. Jo, je to tady. Ano, jo, takže nemůžu uznat bránu. To byl gol? Byl, ale po přerušení. Já potřebuji nějaké kanadské vody, kurva. Léša. Jo, ale tady jste to sami slyšeli od Hradila. Pískl jsem, přerušil jsem hru, proto nemůžu gol uznat. A teď to najednou jde? Nechápu, co se to s Českou extraligou děje. Mám strach, že Česká extraliga jde úplně do prdele, co se týče kvality rozhodčích. Ale i tak, děkuji, že jste tohle video sledovali. Dolů do komentáře mi určitě napiš tvůj názor, co si o tomhle gólu myslíš. Ať už jsi z tábora Mladé Boleslavy nebo Hradce, napiš mi tvůj pohled na věc a budu rád, pokud se dolů v komentářích rozjede nějaká debata. Těším se na vás u dalšího videa, mějte se krásně, samozřejmě budu rád za jakýkoliv odběr, like, koment, sdílení. Takže tak, mějte se krásně, ahoj.